Vítáme vás v nových lázních Teplice, v krásných lázních, které mají dlouholetou tradici a dlouhou historii. Díky moderním metodám a díky výborným fyzioterapeutkám, lékařům a termální vodě, která se v těchto lázních nachází, tak je úžasně vidět, jak prostě jdou děti dopředu. A je to hrozně dobře a já moc děkuju těmto lázním, že se můžeme jezdit. Vidíme neuvěřitelné pokroky a to nás právě posouvá vpřed. Předtím nahýbal vůbec třeba ručičkama. A teď po 2,5 měsících té terapie vidíme, jak úžasně začal zapojovat ty ručičky a začal se nám tam tulenit po zemi. My jsme velmi довольны и нам нравится. Нравятся процедуры, нравится персонал и, конечно, очень нравится результат. Поэтому я думаю, что мы будем приезжать снова и снова.